Vážení přítomní, dovolte mi, abych využila této slavnostní chvíle a poděkovala za nás, za všechny, našemu panu faráři, otci Pavlu Kopeckému. Otec Pavel ve své krásné, prosté lidskosti a dobrosrdečnosti zrcadlí nebývalou velikost duše a je pro nás tím opravdovým duchovním pastýřem. Milý otče Pavle, já vám děkuji za nás, za všechny, za celý Drácov, za to, co děláte nejen pro farnost, ale pro nás, pro všechny. Snad bílé lilie, které jsou symbolem andělských květů, mohou být alespoň symbolickým poděkováním za nás všechny. A stejné poděkování patří dobré duši tohoto kostelíčku, naší sbormistrini a varhanici, paní inženýrce Alence Lavičkové, i té za nás za všechny děkuji. Historii Drásova psali generace před námi a je na nás, jak bude vypadat současnost a také budoucnost Drásova. Drásov netvoří jen jeho katastr, domy, zahrady, polnosti, příroda, ale především jeho obyvatelé a vztahy mezi nimi. Budou-li mezi námi panovat přátelské a láskyplné vztahy, bude se nám tu nejen dobře žít, ale především v láskyplných vztazích vychováme své děti, budoucí generaci, která bude tvořit zase tu budoucí podobu Drásova. Přála bych nám všem, aby z našich životů nikdy nevymizela radost, aby nevymizela vášeň, odvaha, odhodlání, nadšení pro všechno, co děláme. Přála bych nám, aby nevymizela poezie a aby jsme nikdy neztratili ze života soucit s lidmi, kteří strádají. Přála bych nám štěstí na všech našich cestách, při všem, co děláme, při každé naší práci, svědomím, že skutečně šťastnými nás může učinit jenom láska, která vychází z nás samých. Krásné výročí celému Drásovu. Řádka je 777 roku.
Chci také poděkovat zdejší paní starostce za pěkný úvod, který nás, můžeme říci, seznámila i co se týká Drásova. Vítám vás, představitelé pana Hejmana, tady co se týká těch uvítelných člence bojištěcky, aby na nikom nezapomněl. Jinými slovy, buďte zde všichni srdečně vítáni. Pěkně bylo řečeno, že chceme vši svatou poděkovat za toto velké jubileum. Česky jsem, že svatá pově Eucharistie, to znamená díku vzdání. My chceme Pánu vzdát díky. Proto také chci mši svatou, jak bylo pěkně pověděno, slouží za živé a zemřelé obyvatele našeho městí se Drásova. Nejprve svá srdce očistné lítosti nad svými hříchy, také poprosme za odpuštění. Smiluj se nad námi, Pane. Odpušť nám, Pane, své milosrdenství. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Amen. Ducha svatého, štěná a hradně je po všem
vyvolení, svatí a milovaní, projevujte navenek milosrdné srdce, dobrotu, pokoru, mírnost a trpělivost. Snášejte se a navzájem si odpouštějte, má-li kdo něco proti druhému. Pán odpustil vám, proto odpouštějte i vy. A nad to nade všechno mějte lásku, neboť ona je svorník dokonalosti. Ať ve vašem srdci vládne Kristův pokoj, k němu jste byli povoláni v jednom těle. Buďte za to vděční. Kristova nauka, ať je u vás ve své plné síle, moudře se navzájem poučujte a napomínejte. S vděčností zpívejte Bohu z celého srdce žalmy, chvalospěvy a duchovní písně. Cokoliv mluvíte nebo konáte, všecko dělejte ve jménu Pána Ježíše a skrze něho děkujte Bohu Otci. Slyšeli jsme slovo Boží. Thank you.
slova svatého evangelia podle Matouše. Ježíš se ujal slova a řekl, velím tě, že Pane nebe i země, že ty jsi tyto věci schránil před moudrými a chytrými, tak si je odhalil maličí. Ano, Otče, tak se ti zalíbilo. Všechno je mi dáno od mého Otce. Nikdo nezná syna jenom Otec, a mě Otce nezná nikdo jenom syna, ten, komu by to chtěl syn zjel. Pojďte ke mně všichni, tu se dovodíte, ať jste obtížení, ať a vás účest. Vezměte na sebe mého učitelce ode mě. Jsem tichý a pokorný srdce. Nalezněte odpočinek pro své duše. Vždyť mého netlačí a mé břemeno netlačí. Slyšeli jsme slovo Boží. Amen. Sestry a bratři, milí bratři, každá rodina se vždycky těší z jubilea některého ze svých členů. Víme, že se setkají, přejí jubilantovi, dávají mu dárky, také mu děkují. To platí nejen o rodině, v tom uší slova smyslu, té rodině, ve které jsme se narodili, žijeme, to také platí o té velké rodině, to je o naší společnosti, jmenovitě o naše krásné městy Sudrácově. Když se radujeme my z jubilea 777 roku od jeho založení. Proto se zde scházíme. Chceme samozřejmě na prvém místě poděkovat Pánu, jak jsem řekl v Eucharistii, poněvadž víme, že od něho všechno pochází, že on je Pánem dědým. Samozřejmě si z toho místa poděkoval vám, milá paní starostko, za všechno vaši péči, obětavost, lásku, starostlivost, kterou věnujete našemu městu Sudrácovu. Vám, pane místo starosto, vám, pane hejtmane, zdejšího dál. Řekli jsem na začátku a rád to ještě zopakuji, vždycky je nebezpečí, když děkujeme nebo vítáme, že na něho zapomeneme. Což potom mrzí to člověka, který třeba hodně udělal pro náš měsíc, no a mrzí to i mě po kněze. Takže z tohoto místa chci poděkovat vám všem za všechno, co děláte pro takzvané obecné nebo i společné dobro. Děláte všechno proto, aby náš městský stráso byl krásný, aby byl, když to řeknu, moderní stropem, tady jsme všichni žili pěkně v pohodě. Samozřejmě chci poděkovat i našim nemocným. Když je navštěvují, tak slyším, že i oni byli aktivní, pokud mohli, jste v tomto našem městisu. Rád bych udělal i vzpomínku na naše zemřelé. Víte, bylo by hrubým nevděkem, špatnou duchovní vizitkou vymazat z paměti a ze srdce ty, s kterými jsme prožili kus společného života. Ať už v rodině, nebo zde ve společnosti. Proto na ně taková krátká vzpomínka. Odpočinutí věčné denní mé pamě. A světlo věčné mě svítí, ať odpočinutí svého. Takže to je, co se týká dílu. Potom ještě v této druhé části promluví, bych chtěl přát, co vlastně přát nám všem obyvatelům tohoto městice. Přeji vám, aby vás všechny provázela láska, radost, pokoj, pravdivosti z našeho Pána Ježíše Krista. Také přeji nám všem,
abychom si navzájem, jak by je pěkně řečeno i paní starostkou, je to náš domov. V tom domově si všichni rozumíme. Já jsem učil 10 roků etiku na gymnáziu v Větovicích. Tam jsem jim říkával, že těm dobrým stavům může nám pomoci, nebo mohou pomoci taková třikrucená slova, která otevírají zámek lidských srdcí. To slovo děkuji, prosím, no a když něco snad i nechtěně udělá špatného, někomu nechtěně ji ublížím, tak čistou odpust, prosím. To je velice důležité. Potom chceme se všichni řídit i těmi pravidly, jako je pravda, spravedlnost, láska, svoboda. To se velice doporučuje, zvláště mezi obcemi, mezi národy. Tato slova používá se encykliky papeže Jana 23., který napsal encykliku krátce před smrtí Pacem Interis, to znamená pokoj na zemi. Kéž také nám všem zde v tomto našem krásném městě Drásově pomáhá i mocná přímluva Panny Marie. My nazýváme pomocnici křesťanů, my nazýváme Matkou Dobré rady. Můžeme ji také i nazvat Matkou a Královnou našeho městce Drásova. Amen. Nyní prosím, Bože, nám dobrát. Je toto znamení, aby byli nositeli jednoty, vzájemné pomoci a pokoje. A jejich práce a snahy upevňují ty hodnoty, které jsou ve shodě s tvou vůlí a s evangeliem tvého syna Ježíše Krista, našeho Pána. Amen. Takže právě prapor je symbolem, znakem jednoty, svornosti. Kéž tedy nás i tím vybízí, abychom si všichni z té v Drásově rozuměli.
cestu k tobě. Přijmi naši účast na jeho oběti, jako prvně naši podané vděčnosti za všechno tvojho zůdskou dobrotu a dnes. Prostíme potom skrze Krista našeho Pána. Pána s vámi. Svobodu srdce. Zdávíme díky Bohu našemu Otci. Je důstojné a spravedlivé. Dobré a spasitelné. Svatý Otče, všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky. Skrze našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on je jediným rozprostředníkem s námi a tebou. Ty sám, o Pane, abychom tě skrze něho chválili, abychom ti skrze něho děkovali. Bez něho není naše děkování nevedůstojné a je spasitelné jen skrze něho. V něm tě chválí nebe i země, v něm tě chválí všichni andělé a bezustání podání. Tajemství věry. Pamatuj, Bože, na svou církev v podzemní světě.
vedí k dokonalosti lásky v jednotě s naším papežem Františkem, s naším biskupem Vojtěchem a se všemi, kdo jsou pověřeni a v tvé církvi konali službu. Pamatuj tady na naše bratry a sestry v naději bez kříži a na všechny, kdo zemřeli tvé svědomí. Přijmi je do svého světla, ať vidí tvou tvář. Smiluj se na nami nade vše. Dej nám věčný život ve společenství se svatou Panou a Bohorodičkou Marií, s jedním snoubencem a svatým Josefem, s tvými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa. A tě s ním chválíme a oslavíme skrze tvé Syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna česta sláva, Bože Otče všemoucí, v jednotě Ducha Svatého po všechny věky věku. Amen. Můžeme povstat. Pomeneme se tu modlitbu, kterou nás naučil sám Pán Ježíš Kristus. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěcen jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes, a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A nebuď nás pokušeni, ale zbav nás od zlého. Vyzvodí nám svůj všeho zlého Bože, ale odpadnu svůj vině. Smiluj se nad námi a pomoct nám. Ať se nikdy nedostaneme do dobročinství a žijeme bezpečný před každým svatkem a snadí neočekávat požehnaný příchod našeho spasitele Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, ty zřekne svým duštom, odkazuj vám Bohu, svůj pokoj vám dává, nehleď tedy na naše příjmy, ale na věru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a ve jednotě, neboť ty žiješ a kraješ na věky věku. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem, pozdravte mě. Thank you.
ty nám sítíš krkem života a dáváš nám sílu, abychom neodročili. Děkujeme ti za všechno, co od tebe přijímáme a prosíme tě. Nauč nás užívat i darů podle tvé vůle, abychom celým svým životem směřovali dosažení věčné slávy skrze Krista našeho Pána. Takže naše prosíčka, naše děkování se učili ke konci. Ještě jednou vám všem si poděkovat za toto společenství, které jsme zde při jeho službě odpočili. Ještě jednou díky vám všem, kteří jste v našem měsíci Drancově, pracujete pro tzv. Společné nebo i obecné dobro. Jak jsem řekl, zkazatelný, také když si všichni dobře rozumíme, také spolu, když vždycky pěkně komunikujeme, když to mám poučit z té etiky, tak buďme k sobě empatičtí. To znamená, když vidíme, co druhý člověk prožívá, zvlášť když má nějakou bolest, zármutek, tak snažíme se ho pochopit a jen pomoci. Tím vytvoříme nač městí zhráso ještě krásnější a o to nám všem rozmějte. K tomu nyní přijměte požehnání. Pán s vámi, požehnej vás, všemoucí Bůh Otec, i Syn, i Duch Svatý. Jděte ve jménu Pána.